Sedněte si. Nekolná Chmelařová přišla. Tak chce jít někdo na zkoušení? Odvážnej. Tak vezmu někoho šikovného. Tak Alina Veverková. Tak Alino, jaké znáš spojení kostí? Takže může být pevné nebo pohyblivé. To pevné třeba mazem, chrupavkou nebo srostné kosti. Ano, to pohyblivé nám nakresli. To je vlastně dlouho. Dobře. Ano, správně. Tady máme kostru, ukaž nám tam některé typy kostí podle tvaru. No, takže tady je třeba dlouhá kost. Dobře. Pak lopatky, to je plochá kost. Ano. Krátké kosti, to je třeba tady plochá. Ano, správně. Když bychom se vrátili k savcům, tak nám řekni něco o chobotnavcích. Čím se liší? No, takže ten slon africký má větší těžký, než ten slon indický, je inteligentnější, ale když jako se chová jako domácí zvuk. Ano, v zajetí je agresivnější, dobře. Tak má, ten africký má hladkou hlavu, indický má hladkou na hlavě, pak africký ten klima samec i samice, samec. Ano. Pak ten africký má dva kohoutové prstíky, indický má jeden. No, dobře, stačí. Jaké znáš lichokopytníky? Lichokopytníky třeba zebra, osa. Dobře, hezky jsi to měla jednička. Ještě někdo nedostal někdo odvahu? Tak z kluku Jonáše, pojď. Tak Jonáš, jak vypadá kost na průřezu? Vem si zase křídu a namaluj nám ji. Tady to je kostní dřeň. Právně. A to je těch větších kostí. Tadyhle je řídká kost. Ano. Tadyhle vlastně ty kostní dřeň je hutná kost. Právně. To vlastně jako je nejpevnější asi. Tady jsou růstové chrupavky, ty jako díky tomu roste ta kost do délky. Ano, ty růstové chrupavky jsou vždycky takhle jenom v jednom místě, na jednom a na druhém konci, ano? No, no a ještě... A na povrchu kosti je? To je ta blána. Blána, jak se jmenuje? Třída pomůže, Tereza, o kostice. Jaké má funkce o kostice? Takže vlastně tam jsou ty nervy a cévy, tvoří se tam krvinky v kosti. Počkej, na okostici ne, kde se tvoří krvinky? V té dřeni. Ve dřeni, ano, mluvíme o okostici. A zajišťuje ten růst do šířky. Ano, správně. Tak řekni nám, Jonáši, jak vypadá žaludek přežvíkavých sudokopytníků. Takže má 4 žaludky, aby mohli tu bíložravou potravu strávit, takže to je bachor, slez, čepec a kniha. Tak který je vlastní žaludek a který je největší? Největší je bachor a vlastní je čepec. Vlastní je ticho, ale slez, správně.
Tak řekni nám něco třeba o velbloudech. Že velbloudi mají ty mozoly, aby mohli si třeba pouště lehnout na ten horký písek. Právě, kde mají mozoly? Mají je na tom břiše a na těch nohách a ještě v kusech, aby mohli jíst nějakou tu potravu, třeba ty vodláky a tak. Ano. Pak mají ty hrby, v tom mají ten tuk, jako tu zásobu jídla. Energie. Pak tu vodu přijímají z červený krvinek. Výborně. Čili zásobárnou vody jsou červené krvinky. Ano. A jaké znáš velbloudy? Dvouhrbí, jednohrbí a lam. Ano. Znáš nějakého příbuzného žirafě? Okapy. Čím se liší? Že je menší a žije v pralese. Ano. A co je to dokladem vlastně okapy žirafa? No, že vlastně, kdyby byla tak velká, tak by v tom pralese nemohla běhat v tom ústě. Ano. Že vlastně ze společného předka podle různých podmínek vzniknou různí jedinci. Dobře. Tak řekni nám ještě rozdíl mezi zajícem a králíkem. Takže zajíc má delší nohy a uši. Vlastně je rychlejší, běhá, jakože kličkuje. Ano. Zajíc, tomu se ty mláděta narodí rovnou osrstění a viděj. Ano, proč? Protože má jenom takový ten pelech, jenom ten pekáč. Dobře. A ten králík, on má noru, takže se mu narodí mláděta holí a neviděj. No. Ano. A kolikerý způsob trávení má zajíc? Jako dvojitý, že to vlastně to vyvrhne, jako stráví to, pak to stráví ještě jednou. Správně. Řekni nám, do jakého řádu patří zajíci? Není to vůbec těžké? Savci. Do řádu. Do savců to máš pravdu, ale do kterého řádu? Nechte ho, ona to přijde. Zajíci. Tak jednička trošku horší, než byla. Tak, dneska budeme pokračovat v lávce dál. Minule jsme si povídali o stavbě kostí, o tom, jak vypadají, z čeho jsou složeny, k čemu fungují. Ještě jednou zdůrazníme funkci kostry, kromě toho, že slouží jako opora pro svaly. Tak jaká je ještě funkce? Už to tady říkala trošku Alina. Ano, výborně, tvorba krvinek. Krvinky se tvoří z ústu kde? Kostní dřeny. Že některé prvky se tam objevují nejčastěji, Martino? Kosti, které prvky jsou vápník a ještě jeden fosfor, správně. No a dneska si budeme povídat o lidské kostře, podle toho, z jakých kostí se skládá. Když se takhle podíváte na kostru jako celek, na ní můžeme... To je příklad jaké kosti, Petro? Krátké kosti. Tak, připevníme po hodině. Když se podíváme na kostru jako celek, tak můžeme na ní rozlišit několik takových hlavních částí. Ta nejdůležitější, podle které v podstatě nebudeme vykřikovat, podle které se zařazuje člověk i do systému, je dané páteř. Proč se podle tohohle znaku zařazuje člověk do systému, Terezo? Protože se skládá z obratlovců. Ano, a člověk patří do obratlovců, do savců a ti do obratlovců, správně. Čili první důležitý nosní oddíl je páteř a na páteř připojený hrudní koš. Druhý oddíl jsou potom končetiny a jejich pletence. Pletence slouží k připojení končetin k páteři. Máme horní končetiny a dolní končetiny. U zvířat to je jak? Nejsou horní a dolní, ale Míšo? Přední a zadní. Správně. A poslední oddíl je lebka, která chrání mozek a vlastně vytváří potom podklad pro náš obličej. Takže napíšeme si téma dnešní lávky. Lidská kostra. A napíšeme si jednotlivé oddíly. Tak ten první, kdo si pamatuje, ten nosní důležitý dané páteř.
páteř plus tedy na ní napojený hrudní koš, ano? Druhý oddíl, nebo druhé takové části byly, pamatuje si to někdo? Správně, končetiny. Plus teda útvary, které je připojí k páteři, to znamená plus pletence. Ano, končetiny plus pletence. A poslední oddíl, Dané, lebka. Zopakujte mi, z jakého typu kostí je tvořena lebka, Petro? Z plochých kostí, správně. Takže takhle vypadá stavba lidského těla z hlediska tedy. Já jsem čekala, kdy se otočí, tak potom si tam nasadíme na obratle. Dneska si budeme povídat právě o charakteristickém znaku obratlovců, čili o páteři. Páteř, my už jsme si o ní něco zmiňovali, když jsme si povídali o správném držení těla, takže trošku budete vědět, alespoň ze začátku, tak budete říkat. Takže je prohnutá nebo rovná, Marcelo? Jak je prohnutá? Ano, dvojesovitě prohnutá. Připomeneme si ta prohnutí. V krční části je to... Myslím, jakým směrem? Směrem jako prohnutá dopředu, tam je obličej, že jo? Nebo dozadu? Dopředu, čili prohnutí dopředu. Cizím názvem vzpomněl byste někdo? Lordóza. V hrudní části je dozadu. My jsme si neříkali ty cizí názvy. To bude kyfóza, jak si je dneska povíme a napíšeme. V bederní části to bude prohnutí dopředu, čili opět. Lordóza a poslední oddíl křížová kost a kostr, či zase kyfóza. Takže namalujeme si obrázek a popíšeme. Nezapomeňte, musíme si nakreslit, kterým směrem vlastně je obličej, abychom věděli, jak ta prohnutí vedou. Takže namalujeme si obličej schematicky a začínáme. Ještě jednou, první prohnutí krční páteři je směrem dopředu. Nepřeháníte ta prohnutí, ať jsou to mírné vlnovky. Ono i tak nám to vyjde, vždycky víte, že to vychází moc zkroucené. Pak je mírné tedy dozadu, ještě jednou dopředu a ještě jednou dozadu. A popíšeme si. Lordóza je v oblasti krční plus bederní. Dvě lordózy, jedna v oblasti krční, druhá v oblasti bederní. A pak jsou dvě prohnutí směrem dozadu, to jsou kyfózy. Kyfóza normálně pokl tvrdé i, není to celý slovo, kyfóza, jedna a druhá. Kyfóza. Kyfóza v oblasti hrudní a kyfóza v oblasti kosti křížové. To, že páteř je takhle zahnutá, není náhodné, je to důležité pro člověka. Vyskytuje se to hned od narození, jestli si vzpomínáte, tak novorozené dítě má páteř rovnou a teprve postupně, jak zdvihá hlavičku, sedá, stojí, chodí, tak se páteř začíná postupně prohýbat. A prohnutí páteře, když si představíte, že je to vlastně taková ohnutá, jako třeba větvička nebo tyč, tak tím, jak je ohnutá, tak může vlastně takhle pérovat v tom vertikálním směru a tlumí nárazy třeba při doskokách, které by potom byly příliš velké na hlavu a zejména tedy na mozek. Čili tohleto dvojisovité prohnutí jednak umožňuje lepší pohyb a jednak tlumí tedy nárazy. Tlumí nárazy. Tak
z jakých částí se páteř skládá? Jak se jmenují, doufám, že už teď neodpadne žádná kůstka. Z jakých částí se skládá páteř? Je to jednoduché, ty jednotlivé stavební dílky, to všichni znáte, to jsou, Lucko, obratle, ano, ale nejsou tam samotné, my tady máme už jenom obratle, protože máme jenom kostru, ale normálně na živém těle mezi každým obratlem je jednoduše... Vazy jsou tam také, ty ale drží pohromadě vlastně tu páteř, ale ještě mezi každým. Jeden. Terci budou. Mezi každým obratlem nacházíme, Kamilo, ano, ploténku, a protože jsou mezi obratly, tak se nazývají meziobratlové ploténky. Napíšeme si to za chvíli, ale povíme si nejdříve význam těch meziobratlových plotének. Meziobratlové ploténky jsou tvořeny ze zvláštní tkáně, je to vazivová chrupavka a ta má tu vlastnost zase, že je pružná, tlumí, zase pomáhá tlumit nárazy jednotlivých obratlů a potom vlastně celé páteře a tlumí tím pádem třeba doskoky člověka. A protože je pružná, tak při každém pohybu se nepatrně jakoby sploští a zase roztáhne. Ale protože to splošťování vlastně trvá pořád po celý den, tak se stává nebo je skutečností, že ráno se probudíte, měříte třeba 160 cm a večer uleháte a kdybyste se přesně změřili, tak byste viděli, že máte asi tak o centimetr méně, ano? A je to proto, že se právě tyhle ty ploténky sploští, zmenší se a ten člověk vlastně ztrácí na výšce. Vy se potom ale vyspíte a ráno už zase máte svých 160 cm a postupně naopak ještě teďko rostete, takže se zvyšuje vaše výška. Ale starší lidé, a jako nemusí to být úplně starší, tak kolem 40 už začíná ten proces degenerace vlastně těchto chrupavek. A možná, že jste se všimli na babičkách, že vám připadají pořád menší a menší, a ono vám to jenom připadá, oni skutečně jsou. A je to proto, že u nich ta pružnost mezi obratlových plotének už není taková, takže ty ploténky se sesednou, ale už se nevrátí nazpátek. Takže staří lidé vlastně tím, jak stárnou, tak se neustále zmenšují, to zmenšování je poměrně veliké. Je to třeba o 5, o 10, o 15 cm, ano? Takže záleží samozřejmě, jakého věku se ten člověk dožije, takže takový ti hodně staří lidé ztrácejí třeba až 20 cm oproti své původní výšce. A je to právě zkrácení kvůli těm sploštělým meziobratovým ploténkám. Takže napíšeme si teď, z čeho se skládá páteř. Čili skládá se z, ještě jednou, z obratlů, obratle plus meziobratlové ploténky. Správně, meziobratlové ploténky. Páteř se skládá z obratlů a z meziobratlových plotének. My se teď podíváme na obratle do učebnice. Otevřete si učebnice na straně 73. Učebnice strana 73. Tam máte tedy nakreslené dva typy obratlů. Všimněte si toho spodního, který je částečně popsaný. Takže řekněte mi takovou tu nejmohutnější část obratle. Z čeho se skládá dano obratel? Je to tam popsané? Ne, ty se koukáš na jedný obrázek. Jak jsou dva samostatné obratle, tak ten spodní. Tak nosi a čepové. Jseš na straně 73? Ano. A ten spodní obratel? Máš tam spodní obratel? Jsou tam dva obratle vedle sebe. Tak ten spodní je tam popsaný. To tělo obratle. Tak, máme tam popsané tu mohutnou část, to je tělo obratle. V další části už nemáme popsané, my si je popíšeme. Takové ty výběžky, které tam vidíte, tak to jsou skutečně výběžky. Anatomicky se tomu říká výběžky. To je další část obratle. A potom takový ten otvor zase, tak opět je to anatomický termín. Otvor uvnitř obratle se nazývá otvor obratlový. Ano, takže je to úplně jednoduché, proto si to takhle popíšeme a nakreslíme společně. Ještě jenom se podívejte na obrázek dole, který chtěla Dana původně popisovat. Tam máte nakreslenou páteř, vidíte všichni? Ano. Potom tam máme, co tam máme dál popsané?
Jirko, ať víte, že jste u stejného obrázku. Ano, ano. Takže my se teď soustředíme na tu míchu a všimněte si, ještě jednou se vraťte k původnímu obratli. Máme tam nakreslený otvor obratlový. Budeme se hlásit, když nás něco napadne. Tak, Petro. Ano, když se řadíme obratle, teď si to ukážeme na modelu, když se řadíme obratle, tohle jste obratel, když se řadíme nad sebe, oni nejsou po sobě, takže jeden je větší, jeden menší, ale kdyby byli nad sebou, tak vlastně ty otvory obratlové vytváří takový jako kanálek a tím kanálkem prostupuje mícha. A tady tu míchu máte právě nakreslenou v učebnici, ano? Takže nakreslíme si teď jednotlivý obratel. Takže skládá se, jak jsme říkali, z těla, to je nejmohutnější část na obratli, dále z výběžků. A poslední část bude otvor obratlový. Popíšeme si, je to úplně jednoduché, tělo, výběžky, a otvor. Budeme si pamatovat, že otvorem prochází mícha. No a teď už budeme vědět vlastně všechno, co jsme potřebovali, a začneme vlastní úseky páteře. Vy už je znáte, my si o nich jenom povíme trošku podrobněji, než vlastně jsme si říkali v rámci držení těla. Takže nadepíšeme si části páteře. Části páteře. Část páteře všichni znáte, se nazývá Andreo, část krční. Část krční, zatím si nic nepíšte, pak si napíšeme spolu, je nejpohyblivější částí vůbec páteře, víte, že krkem můžeme poměrně dobře hýbat a pomocí krku hýbeme také, Marcelo, Jirko, hlavou, ano, když hýbeme krkem, hýbeme i hlavou. A zvláštní na krční páteři jsou zejména první dva obratle. Úplně první obratel vypadá takhle, je trošku jiný než všechny ostatní. Vidíte, že nemá takové to tělo, jak jsme byli zvyklí. Má jenom dva oblouky a příčné výběžky. Jmenuje se Atlas, máme ho v učebnici na straně 73, právě ten horní. Jmenuje se Atlas, česky mu říkáme nosič. A nosič se jmenuje proto, že nosí, co asi nosí? Tak, nosí lebku. Petra se bude hlásit. Takže atlas. Takhle nasadíme na lebku a můžeme pomocí vlastně spojení lebky a atlasu kývat hlavou. Ano? Takže to je atlas, česky nosič, nosí hlavu. Druhý pod ním je zase trošku jiný než všechny ostatní. Nenáš, já vám to pak nadiktuju. Zase trošku jiný než ostatní. Liší se tím, že má navíc tadyhle ten útvar. My mu říkáme tomu útvaru čep a podle toho se celý ten obratel jmenuje Martino Čepovec. Výborně. Nasadíme, my budeme mít ještě na konkrétní kůstky a jak k sobě pasují praktika, ale teď jenom teda společně nasadíme takhle atlas na Čepovec. Představte si, že na atlasu sedí lebka a teď takhle s tím atlasem můžu hýbat. Co se bude dít s lebkou, Jirko? Bude se pohybovat. A jak se bude pohybovat? Dívat nebo co dělá? Otáčí se do stran, ano? Čili otáčivé pohyby jsou vlastně pomocí těch dvou obratlů. Ten čep na Čepovci vy určitě všichni dobře znáte z takových úsloví, že si někdo zlámal vás. Zlámaný vás znamená. Podívejte se, tady je vlastně ten otvor obratlový, ve kterém prochází, jsme řekli, co? Mícha, ve kterém prochází mícha. Když se zlomí, tady ten čep, který vlastně, tady je ještě vaz, ten samozřejmě není, protože to je měkká tkáň, ale tady přes ten čepovec je vaz. Ale to je prostě měkká tkáň, který se může porušit. Při nějakém prudkém nárazu se ten čep vlastně může zlomit, začne tlačit na míchu
A mícha v téhleté oblasti obsahuje centra pro třeba pro dýchání, pro srdeční činnost, takže v okamžiku, kdy se ten čep vlastně dostává do té míchy a naruší, tak člověk, nebo prostě, to se týká každého savce, okamžitě umírá, ano? Tak to je zlámaný vaz, když se zlomí právě tady ten zub čepovce. Neznamená to bezpodmínečně, když si zlomíte vaz, že musíte zemřít. Nemusíte zemřít tehdy, když máte štěstí, taky už se to stává. Někdo si myslí, že zlomený vaz rovná se okamžitá smrt. Nemusí být, když si zlomíte ten čepovec a on se ani nepohne. Ano, takže jsou známy přežití, když si zlámete vaz a nezemřete. Když se ten čepovec, přece jenom je tady vaz, který ho trošku drží, takže když máte podezření na jakýkoliv poranění vlastně krční páteře, a v podstatě i dalších oddílů páteře, ale u krční páteře jde nejenom o ochranu tě, ale i o život, že jo? Tak platí zásada nikdy s tím člověkem nehýbat. Stačí malý nepatrný pohyb a právě můžou se ty kůzky posunout a dojde k tragédii. Ano? Takže vždycky, když máte podezření na jakékoliv tady poranění páteře, s pacientem nehýbat, naopak zpevnit, aby se nemohl on sám hýbat a zavolat lékaře. Takže napíšeme si ten první oddíl páteře. Za prvé tedy je to část krční. První oddíl páteře je část krční. Napíšeme si jenom názvy těch prvních dvou zvláštních obratlů. Tak kdo si pamatuje? Tak atlas. Český termín, hlásíme se, Štěpánko, nosič. Druhý, Marcelo, správně, čepovec. Zapamatujte si, proč se tak jmenuje čepovec. Proč se tak jmenuje? Katko? Protože má ten čep. Ano, protože má ten čep, správně. A potom následují tedy další krční obratlé. A kdo pak mi poví, kolik máme celkem krčních obratlů, Míšo? Sedm. Je to nějaká zvláštnost u člověka? Ne, všichni savci mají sedm krčních obratlů, správně. Následuje druhá část vlastně páteře. Jak se nazývá ta druhá část páteře? Druhá část páteře, Marcelo? Hrudní část páteře, správně. Hrudní část páteře. Podívejte se teď tady na tu kostru a zkuste odhadnout. Krční páteř, jsme říkali, podívejte, je volná, hýbe hlavou, je poměrně hodně pohyblivá. Teď tady jsou napojena žebra, hrudník. Myslíte si, že to bude hodně pohyblivá část páteře? Katko, co myslíš? Ano, bude to nejméně pohyblivá část páteře, když teda vypustíme potom kost křížová, která už je srostlá kost. Ano? Takže napíšeme si část hrudní. Hrudní. Věděl by někdo z vás, kolik párů žeber máme? Neslyšeli jste to někdy? 12. Tak, Dané? 12 párů žeber. A máme vlastně stejný počet párů žeber jako hrudních obratlů. Čili, ale no, kolik máme hrudních obratlů? 12. 12 hrudních obratlů. A zvláštností právě hrudních obratlů je to, že jsou na ně napojena žebra. Ano, takže do závorky si napíšeme žebra. Na hrudní obratle jsou napojena žebra. Další oddíly si už v podstatě jenom vyjmenujeme a povíme počty obratlů. Ony ty počty se dobře pamatují, takže si je budeme říkat. Po hrudní části páteře následuje, Marcelo, bederní část páteře. Takže napište si za třetí bederní. Bederní má pět obratlů. Zkuste porovnat, jestli na to uvidíte skrz tu kostru. Já vám ji asi otočím spíš čelem. Velikost těl. Těla jsou to bílé a mezi nima jsou ty hrubavčité destičky. Tak co je, v které části páteře budou nejvyšší, nejmohutnější těla? No to vykoukáte, ale zkuste někdo vymyslet, proč asi. Když víme, že páteř má nosnou funkci, že nese tělo, tak kde jsou nejtlustší, největší těla obratlů a proč? Jirko?
do denní části, protože je připojená ta pánev. Jednak je tam připojená pánev, ale to nesouvisí s nosnou funkcí. Tak ještě zkuste, Tomáši. Že to vlastně nasazeme hrudní koš a lebku. Ano, hrudní koš, lebku, v podstatě i horní končetiny. To znamená, tady vlastně nese větší hmotnost, větší váhu toho těla, takže musí ty obratle být mohutnější. Tady ty krční obratle nesou vlastně jenom hlavu, takže stačí ta těla být, aby byla gracilnější, menší, nenesou tedy takovou hmotnost. Ano? Takže to byla bederní část páteře. Další část páteře známe. Hlásíme se, kdo ví? Andrea? Ne, pánevní neexistuje. Nevadí, Alino? Křížová, ano. Křížová část páteře už se liší od předchozích tím, že zkuste podívat, tady jsou jednotlivé obratle, tady ještě končí poslední bederní a tady je křížová. Kdo to tady vidí zepředu? Jitko? Ano, je srostla. Už to nejsou jednotlivé obratle, ale už je to vlastně kost křížová. Ano, je to jedna spojená kost křížová, srostlá, křížová, srostlá ze stejného počtu, jako byla bederní část, čili z pěti. Ano. A poslední. Mně se sem nevejde, ale vy si ji napíšete. Úplně malinká část tady, ani byste možná neřekli, že je to samotná část, a to je, ano, kostrč. Kostrč je už redukovaná, nemá už ani vidět, že by tam byly ty jednotlivé obratle, a také ustálený počet obratlů už nemá. Naopak je tendence vlastně ke snižování počtu obratlů. Co si myslíte? U člověka kostrč už nemá žádný význam, ale myslíte si, že existují živočichové v rámci savců, kteří mají tu kostrč naopak prodlouženou ještě někam dál, Marcelo? Třeba šelmet jako ocas. Ano, je to vlastně zbytek jakoby po ocasu, který už člověk tedy nemá, je zkrácený a zredukovaný. Čili máme za páté napsanou kostrč a kostrč se skládá ze 4 až 5 obratlů. Kostrč se skládá ze 4 až 5 obratlů. Kdybychom všechna čísla sečetli, umí někdo rychle sčítat správně. Celkově máme 33 až 34. Proč 33 až 34? Proč jsem neřekla jedno číslo, Karin? Ano, kvůli té kostrči, kde tam je ta variabilita, my můžou mít 4 nebo 5 obratů. Tak, takhle jsme si zapsali tady páteř. Zopakujeme si ji na videu. Takže neskládejte si, jenom se otočíte sem. Celkové váhy těla. Ocelové tyče srovnatelné velikosti by vážily 4x až 5x víc. Anatomové rozdělení kostů na dvě části. K osové části se počítají kosti centrálního jádra, lebka, páteř a hrudní koš. Kostry zahrnuje všechny kosti horních a dolních končetin, včetně kostí ramenního a pánevního petence. Jediný člověk ze všech tvorů chodí po dvou. Pomohlo mu to k výjimečnému postavení, ale také za tuto opovážlivost platí velkou zátěží páteře. A
je to právě lidská páteř připomínající protažené písmeno S, která plní úkol udržovat unikátní vzpřímenou polohu člověka. Jejich 33 obratlů zajišťuje potřebnou pevnost a pružnost a chrání procházející mnichu. Krčních obratlů je 7. Mají nejmenší rozměry a umožňují z celé páteře největší pohyb do stran. Do nimi leží 12 větších obratlů hrudních, tvořících horní část zad. Dolní část páteře je složena z 5 bederních obratlů. Těla těchto obratlů jsou ze všech největší, spočívá na nich také největší váha. Malých obratlů pod nimi na věku kolem 25 let sloustá a vytváří klínovitou kost křížovou. Je to kost vsazená mezi dvě kyčelní kosti a tvoří tak zadní stranu pánevní jámy. Pod křížovou kostí je pak ještě uměstnána kostrč, malá zužující se kost, tvořená 4 srostlými zakrnělými obratly. Kostrč v našem těle nemá žádnou funkci, je pravděpodobně připomínkou, že naši prapředkové měli ocas. Mezi obratlové ploténky jsou umístěny, jak už název napovídá, mezi obratly a umožňují velký rozsah pohybů, chrání páteř před běžnými nárazy a otřesy. Už starověký bojovník věděl, že nejdůležitější orgány jeho těla jsou. Takže lepku si pustíme příště. Takže rozdejte si teď z obou stran, ať to jde rychleji. Každý dostane jeden papír. Jonáši, obejdi to. Ne, každý má svůj. Tak podívejte se na obrázky, zkuste se zorientovat, já vám pak řeknu, co budete dělat. Takže tohle asi bylo. Každý má svůj, ano? Takže podíváme se nejdříve vlevo na ty postavičky. Máte tam očíslované postavičky a potom pod tím máte napsané choroby vlastně, nebo vady páteře, které se ale nejsou po pořádku a vaším úkolem bude přiřadit příslušnou vlastně příslušné číslo k příslušnému písmenku. Tak, to napíšete potom tam pod to, jak máte ten nadpis. Další, podívejte se potom na obrázek kostry, jak je celá ta postava vpravo velká, tak tam si vezmete barevné nějaké pastelky, vybarvíte jednotlivé části páteře, to znamená, odpočítáte si obratle a podle počtu obratlů poznáte, v jaké se nacházíte části a popíšete. A poslední úkol, to jsem zvědavá, jestli uděláte dobře, ale mohli byste, že popíšete, o jaký typ obratle se jedná. Ano, jaký typ obratle tam máte nakreslený. Ke každému vždycky ten vlastně pohled zhora a z boku rovná se jeden obratel. Ano, tak zkuste. Při tom přiřazování, když tak začnete si od toho, co víte jistě a co zbyde, tak to vám vyjde. Aby se nám to dobře kontrolovalo, tak vždycky napište číslici, třeba 1, pomlčka a písmeno. Ano? A protože pak se to bude hůř kontrolovat, když budete začínat písmenem.
Takže číslici a vedle písmeno. Od jedničky do pětky. Napsat, v jaké jsou části a u těch prvních dvou konkrétní názvy. Pátež nejen vybarvěte, ale i popište. Když si nebudete jisté třeba v té hrudní části, tak můžete začít vlastně od toho posledního žebra, tam vlastně končí hrudní a 12 odpočítat nahoru, jo? Přejděte už k té poslední části, ještě tak se dovybarvíte potom, abychom si to ještě zkontrolovali. Tak kdo to nemá, dodělá si doma, příští hodinu na začátku zkontrolujeme, ano?